Dobrý den, u telefonu je Nikola Ivaničová ze společnosti Kuček. Hovor je monitorován a já vám volám z toho důvodu, že jste nám v minulosti odpovídali na krátkou anketu. A jako poděkování za váš čas vám vysíláme úplně zcela zdarma naši šelmou novinku. A jedná se o luxusní lidi systém ze Švýcarska, který v testech porazil dokonce i tak známou značku, jako je Masky od Gillette. Jedná se o trojbřík, který je napuštěn aloe vera a vitaminem E. Tento hlední strojek dostáváte od nás úplně zcela zdarma a vyhledíte pouze poštovné a plné 399 Kč. Tak jo, děkuju, mějte se pěkně, nashledanou.